Ahoj všichni, zdravím vás. Jmenuji se Maximilian a dneska se podíváme na to, jak fungovat na 3 základních platformách, které vám pomohou maximalizovat vaše zisky na OnlyFans. Hlavní problém, se kterým se setkává většina lidí v OnlyFans managementu, je získat dostatek trafiku na profily modelek. Jak tohle vyřešit, to vám dnes ukážu krok za krokem. Pokud vás zajímá, jak oslovit a získat modelku do vaší agentury, napište mi do komentářů a možná o tom natočím samostatný video. Dnes se ale zaměříme na platformy a to, jak je využívat k získání maximálního trafiku. Tak se posaďte, umíchejte si bahno a jdem na to. Krok 1. Pochopte platformy a nastavte si cíle. Nejdřív musíme pochopit, jak jednotlivé platformy fungují a nastavit si jasné cíle. Dnes se podíváme na platformu Instagram, TikTok a Reddit, což jsou podle mě ty nejefektivnější nástroje pro začátečníky i ty pokročilí. Začneme Instagramem. Instagram asi všichni známe, ale jako správně využít pro OnlyFans management? Ze zkušenosti vím, že budete často začínat s modelkou, která ještě nemá profil specificky vytvořený pro OnlyFans. Ale taktéž z osobní zkušenosti vím, že modelky nebudou chtít postovat content na svůj vlastní osobní Instagram profil. Jak teda začít, tak určitě první bod, co je to nejdůležitější, je vytvořit kvalitní a ověřený profil modelky. Profil musí vypadat autenticky, protože fakeový účty jsou snadno rozpoznatelný a to může odradit potenciální sledující. Založení profilu a budování jeho důvěryhodnosti by mělo trvat alespoň týden až 2. Druhý bod. Každodenní aktivita je klíčová. Postujte pravidelně storíčka a klasické příspěvky. Pokud už máte starší profil, který byl vytvořen v minulosti, využijte ho. Vyhnete se tak označení pod profilovkou nový účet. Třetí bod. Vytvořte český i anglický profil. Český trh je vhodný pro začátek, protože je jednodušší, ale je méně výdělečný. Na anglickém profilu mířte na USA publikum, které má nejvyšší kupní sílu. Jak oslovit USA publikum? Sledujte trendy a analyzujte, co aktuálně frčí v USA. Důležitý je tvořit obsah, který rezonuje s americkým publikem, tudíž styl fotek, hashtagy i čas zveřejnění. Co mně osobně funguje nejlíp, je organický obsah. To znamená, že nemusíte utrácet tisíce za reklamu, pokud víte, jak tvořit atraktivní obsah. Existují i pokročilejší způsoby, jak přivést trafik na Instagram, které podrobně vysvětluji ve svém kurzu. Začněte však jednoduše a soustřeďte se na to, co vám jde nejlépe. Přesuneme se na TikTok. TikTok je jednou z nejrychleji rostoucích platform, která může přinést obrovský trafik, pokud ji správně využijeme. Na TikToku je klíčová pravidelnost, trendy, hashtagy a zvuky. Ohledně pravidelnosti, algoritmus TikToku miluje aktivní uživatele, tudíž já osobně doporučuji postovat minimálně jednou denně, nejlíp 3krát denně. Trendy. Sledujte, co je aktuálně populární a přizpůsobte tomu váš obsah. Hashtagy a zvuky. Používejte trendy zvuky a správně hashtagy, aby vaše videa získala největší dosah. Co já osobně doporučuji, určitě u každého videa použijte hashtag fake body, jinak vaše video nebude mít takový dosah a budete dostávat bany na vaše profily. TikTok se skvěle hodí pro vytváření virálních videí, která přitáhnou trafik přímo na Instagram nebo OnlyFans profil. Důležitý je nepoužívat ale explicitní obsah. TikTok má přísné zásady, může způsobovat bany, ale kreativita tady hraje obrovskou roli. Určitě je důležitý mít správný bio. Bio bude vám přinášet větší trafik, tudíž já tam osobně používám pojď si se mnou psát nebo něco takového. Tím přinutím lidi, kteří mají zájem o tu slečnu, aby se šli podívat na Instagram nebo přímo na OnlyFans. Dále tady máme Reddit. Reddit je méně známou, ale extrémně efektivní platformou pro získávání trafiku. První bod, určitě je důležitý najít správný subreddity. Existují komunity zaměřené na různé kategorie, od části těla až po národnost. Najděte ty, které odpovídají vašemu obsahu. V popisku videa zanechám list subredditů, které já osobně používám a ty by mohly pomoct vám. Určitě je důležitý postovat relevantní obsah. Přidejte atraktivní fotky nebo videa, které odkazují na Instagram nebo přímo na OnlyFans. Tímhle já osobně používám Imigur, kde vždycky zanechám OnlyFans link, tudíž když někdo rozklikne tu fotku, automaticky tam vyskočí náš link. Budujte si svoji vlastní komunitu, buďte aktivní, odpovídejte na komentáře a získejte důvěru komunity. Reddit je skvělý pro dlouhodobou budování audience, tudíž sbírání karmy a celkově dá se tam nabrat i hodně subů.
Tohle byly základní tipy, které by každý měl znát. Každá platforma má své vlastní pravidla a proto je důležitý se je naučit a postupně přidávat další. Pokud vás zajímá více tipů do detailu, jak efektivně řídit OnlyFans agenturu, vytvořil jsem teď komunitu pro lidi, kteří to myslí vážně a chtějí se zlepšit. Obsahuje to pokročilé strategie na každou platformu, které mně osobně fungují, taktéž zařizuju pro lidi v komunitě celý průběh od nabírání a podepsání modelek. Tudíž každý týden tam budu domlouvat modelky pro začínající agentury, taktéž tam mám pro lidi svého vlastního AI bota na Snapchat, který generuje traffic na váš OnlyFans, tudíž takový pasivní příjem. O tom se ještě popovídáme v dalším videu, kde to budu vysvětlovat a celý ukazovat. Dejte mi vědět v komentářích, co vás nejvíce zajímá a já na to natočím další video. Děkuju, že jste to sledovali a uvidíme se příště.